Ano. Bylo to pěkné. No. Ano, děkuji. Zostaňte tady. Celé jo? Tady toto, aj tam máš nějaké... Jo? Nějaké a děcka, zostaňte tady. Tak, tak tam máš. Já děkuji. Zostaňte tady. Ty mi já moc rád. Zostáváme tady, teďka tady ještě. Jo? Já děkuji. Jestli vám to moc rád. Já nejpěknější košel. Já jsem také Kozorov. Ano. Já jsem také Kozorov. 19. Kluci, já moc krát vám děkuju. Ano, jo. Já moc krát vám děkuju. A zdraví. Jo. Franti, ale není plný. To není tak plný, ano. Vyskoušáme vás. Kostického mužského sboru, jako jeden z nejmladších členů. Jsou rád, že vám můžu poblahopřát. Hlavně zdraví. Já děkuju. Tomu zostáváme tady jako jo. Jo, zostáváme. Děkuji. Ještě spoustu pěkných koncertů, oni vám to ještě snažou vás budou hrát. Děkuju. Myslím si, někteří říkají, že jsou starý. Nejste. Hodně tělo ještě štěstí, zdraví, spokojenosti a těch muzikánských kusníků ještě. Děkuju moc. Já už jsem starý. Všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví. Ať bavíš lidi dál, tak to tomu líbí. Děkuju. Ano, ale děkuji. Za chvilku se hned napijem, jako jo, protože já už mám žízeň. Ano, Franti, tak všecko dobré, a žízeň ať nemáš. Franti, už tam musí polit aj ruka. Děkuji, ostávaj v pohodě, si slovácku pěstničku, kur dál. Dobře, však jo. Ano. Opatrují se. Všechno nejlepší, hlavně zdraví, hodně pohlavně si děkuji.